Zdravím bombardáky od novin. Samozřejmě jsme hrozně rádi za bod. Říkal jsem, že mě hrozně mrzelo, že jsme některé akce nedohráli do gólu, protože některé byly fakt výborné a dá se říct, že ten výsledek 2-2 nakonec bereme, protože z Viktorii je bod výborný, protože ti body nebudou ztrácet, ale mrzí mě tady ty nedohrátý akce. Další věc, samozřejmě měli jsme dost velký problémy, protože máme taky zraněný a máme tady ty takovýhle problém s těma hráčema, dávali jsme to dohromady narychlo, vidíte sami, že hrál už i Paulolo, to znamená, měl jsem z toho i takovou obavu, že nám zemře už dřív, ale v celku to odehrál výborně a jsme za to hrozně rádi a doufám, že nás toto ještě víc nakopne a budeme bojovat dál. Můžete říct, panečku, jak to bylo před tím zápasem, ti hráči, někteří jsou nakažení, tak byly nějaké obavy, jestli vůbec budete hrát? No, obavy jsme měli jsme spíš strach, že nám ještě někdo vyleze a v ten moment už by to bylo fakt nehratelné, protože pořád s tím bojujeme a myslím si, že protože jsme to prodělali, já s trenérem Látalem a myslím si, že víme, o co jde a člověk je fakt unavený a dostat se potom do toho je hrozně těžký a z toho jsme měli obavu, proto říkám, že tady toto nás trošičku jakoby brzdilo, ale právě o to víc jsme rádi, že ti hráči to zvládli všichni a že budeme fakt na takové, doufám, vítězné vlně a pojedeme dál. Tam se jako vám přišla Plzeň, protože na konci bylo vidět, že šla po vodu a vy jste měli najednou prostě spoustu energie, tak dalo se to ještě využít víc? Já si myslím, že by se to možná dalo využít víc, ale je to takový těžký takhle hodnotit z patra, protože i u nás bylo vidět, že někteří toho taky mají plný zuby a bylo to hodně vyrovnaný pak ten závěr. Samozřejmě emoce byly na naší straně, protože jsme vyrovnali a tam bylo právě, o tom jsem se bavil, že škoda, že právě jsme třeba takovouhle nějakou akci nedohráli a že tam trošku jakoby nám chyběl víc taková ta drzost a to možná trošku rozhodlo. Ještě se ptám na tu penaltu, která byla trošku sporná. Jaký byl váš pohled, že ten nedostal červenou kartu? Nechci to hodnotit v emocích. Samozřejmě ta penalta nebyla důvodem k tady té červené kartě. Důvod tam byl úplně jiný, ale myslím si, že to je taková trošku přísnější penalta, ale z našeho pohledu člověk, když se na to dívá, spadne ve vápně, tak se to prostě písklo a byla penalta. Ale Radek neřekl nic rozhodčím, co by je až tak mělo urážet a myslím si, že zbytečně pan Franěk to hned chtěl emotivně řešit, protože my jsme mysleli, že Paulo není v offside a my jsme se spíš bavili o offside, kde nebyl Pablo González a tam si myslím, že jsme chtěli, aby to rozhodčí nechal dohrát a ono se hned písklo a já vím, že samozřejmě Martin Nešpor byl v offside a asi se aj možná dotkl míče, takže to písknutí bylo možná právem. Ale červená si myslím, že byla zbytečně. Co říkáš, Jirko, na ty sporné situace na opačné straně? Tam třikrát to sudí řešil ty penalty s VARem. No, u jedné jsme se tam pozastavili, protože ani ne tak u Pabla, ale u toho Hause, tam si myslím, že ten rozhodčí to měl pořešit lepší a nevím, no některé zákroky člověk hledí, co se pískne a tady si myslím, že možná mohl taky písknout penaltu. Je to ale takový, já tím rozhodčím, já se přiznám, já jim nezávidím, protože jsou taky pod tlakem, jak hráčský, tak trenérský, ale jsou profesionálové a některé věci by měli možná trošku vyhodnotit, když ten fotbal hráli, tak ve prospěch toho útočícího hráče. Tak jak to vyhodnotili pro Ondráčka, tak možná by to měli vyhodnotit dobře i pro nás. Jste vlastně hledali nějakou osu, teď vám vypadli Aleš Mandous a defenzivní záložník Lukáš Grešák.
Jak náročný to bylo, z čeho jste měli třeba větší strach, z Floranta uprostřed, anebo z Rajchyho v bráně, ten už něco odchytal, tak možná tolik ne? Ne, já se přiznám, že jsme neměli ani tak z obou strach. Samozřejmě, řeknu na rovinu, i Radek hodně sleduje španělskou ligu a ví, že se pohybují pozičně. Tady ta liga je úplně jiná. Zaplať pámu, že Pablo González hodně vysvětlil Floridovi, že prostě tady se hraje na doraz, jde na jednoho důrazně. Ta liga je taková tvrdá, ta druhá liga je ještě tvrdší. Jo? Takže tady v tomhle směru jsme až takový obavy neměli a já jsem osobně, samozřejmě Míša byl hodně ve spojení s Tomášem Lovasikem, já si myslím, že tady až takový problém není a myslím si, že ten Míša to tam vychytal výborně a tam mu možná ujel nějaký jeden nákop, ale jinak je spolehlivý a má smůlu v tom, že zrovna Mandy chytl takovou životní formu, chytal výborně a už měl náběhají do reprezentace, a, nebo on v ní byl v tom týmu, ale mohl možná jet i teďka už, protože vím, že Pavlenku nechtěli pustit, tak měl jet von a o to víc mě to za něho mrzí a hrozně bych mu to přál Mandousovi, protože tohle on si zaslouží za tu dřinu a za to, jak dlouho čekal, tak si myslím, že v tomhle směru by si to ten Mandou zasloužil, ale řeknu na rovinu, že Míša nesklamal. S Florantem a vlastně i s Michalem Vepřekem, který hrál po delší době, jste byli taky spokojení? Je to, Míša byl zraněný, měl problémy s achilovkama, takže tam v tomhle je to někdy těžký, jo? To neodhadnete, jak dlouho ten hráč vydrží a dá se říct, že právě tím, že ten Míša to takhle ubojoval, protože my jsme to všichni ubojovali, jo? To není, že by to jeden hráč ubojoval, ale myslím si, že právě to mužstvo teď tak šlape, kvalitně, že jeden bojuje za druhého a i ta šatna je pospolu a myslím si, že tohle vypadá velice dobře a když nás teďka ta pauza nějak nerozhodí, dobře potrénujeme, odpočineme, tak si myslím, že můžeme šlapat dál a doufám, že nám to půjde. A ještě jeden dotaz na první gol Martina Hály. To bylo nějak nacvičený, že jeden z nejmenších bude zakončovat a dávat góly? Je pravda, že Radek ho tam nutí v pořád chodit na tu první. To nebudu lhát, toto cvičíme, ale musím uznat, že myslím si, že aj zaspali hlavně hráči Plzně a Martin tam ale chodí dobře a i na tréninku už kolikrát to trefil. A myslím si, že on to má spíš posouvat a mají vysocí hráči, ale tentokrát se mu to podařilo a byl z toho gól a je to paráda. Budeme muset koupit kafe, Hálič. Pak byla možná škoda, že jste neudrželi díl to vedení a Plzeň třeba ještě víc neznervozněli, že ten gol přišel tak rychle. No, to nás mrzelo, to jsme taky říkali, to říkal hlavně Radek v šatně, že je škoda, že tohle takhle přišlo brzo, ale to je prostě fotbal, tohle si jako nenapíšete nebo nevysníte, to takhle je a s tím pak se musíte porvat a to jsou právě ty hlavy a ty emoce a doufám, o to teda takhle, to je to lepší, že jsme to takhle zvládli, i když jsme po penaltě prohrávali a ještě jsme stačili dát gól a měli jsme tam ještě právě tady ty šance, které jsme nedohráli.